Nebo z prvního postupového místa se kvalifikoval s číslem 36 Polska Piotr Gratkowski. Hned za ním s číslem 41 z Čech Luděk Jednička. Nestartujeme mašinák, tam přijede v tomhle tane, no na čem jede. S číslem 21 z Polska Daniel Tekla. Hned po něm z Litvy následuje ze Španělska Jorge Angel Cuadrado. Číslo 26, velký srdcář se z vlajku, která se mu namotá na kolku do kola. Z Brazílie Diego Christian Mafra. Číslo 23, hned po něm Kumi Kikal. Tady jsme, dostáváme se do půlky s číslem 32, Damian Bojero z Polska. Hned za ním s číslem 3 Slavek Kozikovský, který měl v tréninku pád a tak sotva chodí, takže omluvte ho na show a uvidíme, jestli vůbec pojede v finále. Číslem 24 se kvalifikoval z Iránu Saman Gambare Zarek, ale kterého jsem vůbec nesehnal, nevím kde. S číslem 35 hned po něm dal Štelovi Volnoběh Martin Krátký z Česka. Arňa, dávej pozor. Číslo 25 a nejúžvanějším cévru Míra Sporták Frey. Hned za ním 330 Kamil Liklibor z Polska. Číslo 39 neboli druhé semifinálové místo Paťa Special. A první postupové místo z čísla 28 z Dánska Mike Jensen. Tak to je nejlepší 15, tato. A budou to mít dneska přísné na tomhleto povrchu. Už tady bylo, jak jsem řekl, byl tady pád v tréninku, když se bohužel Slavkovi Kozikovskému zapíchl odzdušňovák do jeho lítka. Bude ošetřen, uvidíme, jestli bude v pohodě. Má na to 2 hodiny dát se dokupy. A věřím, že to dá, aspoň část. Přesně, to je tvrdák, ale vůbec se nebojím, že by nejel. To by muselo být fakt něco vážného. Každopádně 15 nejlepších jezdců s celkem 42 přihlášených, kteří byli v pátek, včera 24 a dnes ta 15 nejlepší jezdců. Zatleskejte jim, pořádně jim zařvěte po zvutě do dnešního snažení. A uvidíme, jak to dneska všechno dopadne. Budou to být těžké, budou to být náročné, po včerejší afterparty a i slizké. Takže můžete odjet, kluci. A my se budeme těšit. Samozřejmě, jak říká Rutan, máme 3 skupiny po 5 lidech. Ta první odstartuje někdy v 1 hodinu. No a my si samozřejmě poté, co kluci odjedou, si dáme ještě mladou krev. Můžu se ukázat a jsem rád, že nám zapršelo a ví, že se nájezdí, že mohu.